Então, e lá deixa. Não, mas eu faço. Ah, pode ser se está no lado. Está a sentar em uma. Sabes se está no lado? Não, já se vai sentar no lado, não tem que estar aí nem pouco lá. Ui. Pouco lá. Byli jednou je den Bohušek a babička. Babi, já jdu dneska něco koupit. No, máš peníze, ne? No, tak to nevím. Tak za peníze bez peněz nic nedají, když něco koupíš. Tak já něco za to prodám. Komu to prodáš? No a vy to už jete on takový. Komu to prodáš? No nějaký paní, která prodává. Taky na blešávku, jo? No třeba na blešávku. Tak já jsem ta paní, já si to koupím. Ne, ty běž tam. Běž tam. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se prodal tenhle jeden mlý. To míček a prodal bych jsem za to jeden rum. Tak tady máte jeden rum a rumovej. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Babi, tady je nějaký poklad. No jo, a to byl zámek. Tak zkusíme to na naše klíče. No, se nepojde naše klíče. Tak skválně to zkusíme. No, ale tady čtyři klíče, to je jasný. No, třeba tam nebyl pasat ani jeden. Sakra. Co, že by tam pasoval? No, jak tam pasuje. No, fakt jo. No. No, nevím, no, jak ti to nejde, to se tam nepasuje. Vidíte, tady vadí ten tak. Jak to zkusíme obráceně? Hala! To pasuje, jo? No! Ježiši! Poklad! Jak tam je poklad? No a tak mi nějaký jde, z toho. Ježiši, tak to je pro tebe. Pro tebe. Ježiši. No ale pro tatínka, že má larosky, ne? Jo. No co má poklad, nejde. A tam to nějaký euro. Já bych se líbil tamhle ten poklad. A tohle je moje. No ale a tatínek nemá, že má ten larosky, jo. No, ne tatínkovi dám tohle. Jo, to tak tatínkovi. Tak to je poklad největší pro tatínka. No a to je všechno. Tak, a pohádky je konec. Tak by tam to vypustila všechno nejlepší. A pohádky je? A pohádky je konec. Tak musí všechno nejlepší, ne? Děkuji, všechno nejlepší k narozeninám, až máš hodně zdravíčka, hodně štěstíčka a hodně korunek, ať jsi zdravej, pilnej, pracovitej. A ještě jednou bouška. Ať máš hodně dárku, ať se ti nic nestane. Ať ti všichni něco dávaj, ať pan Řísa je na tebe hodnej. Ať máš lepší mobil, ať máš lepší nabíječku, ať máš lepšího bohouška, ať... máš lepšího bohouška, ano. Ať máš vylepšenou postel. Až budeš mít další narosky, tak tady zase uděláme. Dobře, děkuju. Tak jo, vem ty klíčky nahoru, tak to se nepostrácí a musí peníze. A to je všechno. No.